tisícovce na budu vyrazili na YouTube a tam křičí hej, proč nehrajou Green Day, pratáta a pramáma vytrželi do rána, křiče dej hej hej, Sunday buddy Sunday.
centru, ty grandolinu, perkulem si muzika, ty se nechali stát. Tyto šestý mě tu sílu, vidím ten oheň v mě chvílu, co se tou hodin rouzá, hrozný prokopá. Přijeli jsme do stanice, přijeli jsme do stanice, přijeli jsme do stanice Praha Běchovice. Přijeli jsme do stanice, přijeli jsme do stanice, přijeli jsme do stanice Praha. Obrovité zkušenosti má, viď? Ten nejlepší pověsti se těšívá. Hele, granda. S kamarády říkáme jí prasátko. Zavři oči, o to budej zakrátko. Jo, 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 jo. Přitačí a tam zase pohladí. Já vím. Speciální praktiky nevadí. Kamarády říkáme jí úžasná. Zítra tátem, to je přece věc jasná. Věc